Inženýr Vojtěch Munzar, student doktorského studia oboru fyzika plazmatu Fakulty elektrotechnické ČVUT v Praze. Ahoj Vojto. Ahoj. Já jsem se tě dneska sem pozvala, protože mě by hrozně zajímalo, jak ty ses dostal k vědě. Já jsem se dostal k vědě, tak prostě byla to pro mě výzva se dostat. Začal to tím, že jsem šel na fakultu jadernou fyzikální inženýrskou, která je hodně zaměřená teoreticky. Mm-hmm. Což nás varovali, ale mně to právě přišlo správný, že jsem to viděl jako velkou výzvu a zároveň bylo to možná ze strachu, že jsem se bál, že jako když budu dělat něco, nevím, jestli to správně, praktičtějšího, takže se tam ztratím. Takže já jsem vlastně z toho GIMPu, kde prostě naším úkolem bylo se jenom učit a pochopit věci, tak jsem šel na tu jaderku, kde znova bylo nejdůležitější ty věci pochopit a to vlastně bylo jediným úkolem. A to mě právě dovedlo k té vědě. Mm-hmm. Že ta... No a teďka by mě zajímalo, ty jsi vlastně z Trutnova, je to tak? Jako z gymnázia. Jo. No a teď mi řekni, jak student Trutnovského gymnázia se rozhodne jít do Prahy na jaderku a studovat takovou teoretickou věc. To asi není moc česté. No tak zrovna z tohohle gymnázia tam šlo dost lidí, protože k nám přešel jako učitel, absolvent fakulty jaderný, dokonce oboru teoretická fyzika a šel tam učit matiku a fyziku, takže o svý alma mater hodně mluvil, že to je dobrá škola, že se mu tam líbilo, ale já jsem se tím nechtěl úplně zmanipulovat, takže jsem, jakoby, když jsem hledal vysokou, tak jsem se díval i na matfis a na další věci, dokonce i na Univerzitu obrany ale, a na technické věci, ale ta jaderka mě právě přišla v tom nejlepší. Oproti třeba matfizu mě přišla, že to mě přišla taková, že je druhá nejlepší a to se mi právě líbilo. Mm-hmm. Proč zrovna? Co, jaké téma tě zaujalo? No, zaujalo mě tam fyzika termojaderné fúze a, nebo fyzika technika termojaderné fúze a to se mi líbilo, že to takový černý kůň a zároveň jako dost nová věc. Vlastně je to studium prostě nového způsobu zdroje energie a zdá se, nebo doufáme, že by to bylo jakoby, že to je budoucnost. Ale hrozně se mi líbilo, že to je takový malý obor, málo lidí, přátelská atmosféra a znova velká výzva. A jak jsi to zjistil, že je to malý obor? To ti řekl všechno učitel? No tam já jsem, můj vlastně první zkušenost byla, jmenovalo se to Týden vědy, což bylo pro středoškoláky, že na té jaderce vlastně se týden bydlíte na kolejích, myslím, že to teďka funguje taky, týden bydlíte na kolejích a máte normálně přednášky, které jsou zjednodušené, ale vlastně naučíte se. Nebo je to takové okno do toho studentského života. To znamená, že jsou tam přednášky, jsou tam prostě experimenty a večer prostě jako se kalí prostě na těch kolejích. Ale prostě je to takové okno do toho studentského života a mně se to strašně líbilo. I tím zaměřením těch přednášek, i těma lidma, kdy jsem tam se ptal na ty zážitky a prostě tak dále. Takže bylo celkem jasné, že teda půjdeš na tento obor. Na co se teda zaměřil? Už se zaměřuješ na začátku jakoby toho studia, nebo jsi vybíral postupně to dané téma? Nejdřív dva roky na tom, vlastně z bakalářského studia, bakalářské studium má 3 roky. A 2 roky je obecné, doufám, že to teďka je stále, a za mých studií to tak bylo, že je obecné pro všechny vlastně obory. Takže to je úvodní kurz fyziky a matematiky, dost jako drsný. A pokud se tohle přežije, tak ve třeťáku jsme si vybírali téma, zároveň bakalářky a zároveň vlastně zaměření, které chceme jít. Takže já jsem vlastně si říkal, že co je vlastně to, co bych se, podle čeho bych se měl orientovat a uvědomil jsem si, že to je nejen to, že mi nějak jakoby líbí se ten obor nebo to téma té práce, ale zároveň ten člověk. Takže já jsem 5 lidem nebo možná i více lidem napsal, rozumím, mě zajímá vaše téma, když jsem nevěděl, co to je za téma a šel jsem se s nima pobavit. No, takže někteří lidé prostě mě zaujali víc, někteří méně. Prostě byl tam člověk, který prostě říkal, já mám laboratoř, na něco jsem přišel a pojďme to zkoumat a třeba z toho něco bude. Tak to jsem se bál, že tam prostě zestárnu v té laboratoři, že mu tam budou něco podržovat. A můj školitel právě měl takový docela dobrý přístup, který právě mě prostě si se mnou sedl a ptal se mě, co mě vlastně baví. A ukázalo se, že to je teda nejlepší kamarád toho učitele fyziky, který mě učil na GIMPlu, což jsem sám nevěděl, ale bylo to dost vtipný, že to je takhle osudový. Ale hlavní, co mě jakoby zaujalo a proč jsem k němu šel, je, že mě právě nabídnul prostě nejen ten obor fyzika plazmatu, ale zároveň fyzika Z-pinče,
nebo prostě silnoproudých výbojů. A tam šlo o to, že on mě vlastně nabízel, že budu nejen černý kůň, ale že budu prostě jeden z mála. Že budu prostě taková výjimka a že díky tomu, že pokud jako vlastně ta myšlenka je taková, že cokoliv uděláte, bude vidět, protože je vás málo. Nejste jedno malé kolečko prostě v ohromném stroji, takže zároveň té podpory a vlastně lidí, se kterými se můžete bavit, nebo lidí, kteří o tom vůbec vědí, o tom Uberu, je málo, ale zároveň prostě každá myšlenka, na kterou přijdete, každá věc, kterou objevíte, tak bude strašně vidět, protože jste jeden z mála, co prostě na to přijdou. Dokonce mě říkal, že mám číst vědecké články, když jsem začal tu práci o tomhle tématu, protože je dost možné, protože ty Zetmínče byly hodně v 60. a 70. letech, tak mě dokonce říkal, že je dost možné, že lidi, co napsali tyhle články, už zemřeli. A i ty lidé, co přičetli tyhle články, tak zemřeli. Takže pokud já budu hledat internetem, takže můžu načít článek, který vlastně na planetě nikdo nezná, protože to takové jako zapomenuté umění. Jo? Zapomenuté umění zetpinčařské. Takže to mě strašně zaujalo. Že budu jako... Že budeš studovat prostě něco, co nikdo jiný nedělá a je vás prostě velmi málo. Dokážeš vlastně spočítat, kolik lidí v současnosti, případně kolik týmů aspoň na světě, dělá něco podobného jako vy? To je těžko spočítat, no, ale těch lidí budou stovky možná, jo. A to je málo ve vědě, myslíš? To je určitě málo. Na celém světě to je určitě málo. No a teďka, ty jsi vlastně zmínil několik věcí, ke kterým bych se chtěla vrátit. První věc jsou Zetpinče. To je pojem, který si myslím, že středoškolský student ani já pomalu vlastně neznám. Mohl bys trošku přiblížit, co to znamená? Co je vlastně tím tvým tématem? No tak tam samozřejmě je tam mnoho aproximací, ale kdybych to měl přiblížit, tak je to něco jakoby jakási jiskra, jakýsi blesk, že protéká nám proud nějakým vláknem v prostředí, my právě máme plazma a tedy ionizovaný proud a tenhle proud, který protéká tímhletím prostředím, tak vytváří magnetické pole. A to magnetické pole působí na to prostředí a stlačuje ho. Existuje magnetická síla, která působí takovým způsobem, že to prostředí stlačuje. Středoškoláci často znají případ, kdy mají dva stejnosměrné vodiče, když teče proud, tak existuje síla, která je přitahuje. Takže tohle si dá představit, jakože v tom prostředí je velké množství vodičů stejnosměrných a tím, že tam teče proud a vytváří se magnetické pole, tak to samotné to prostředí stlačuje, zhušťuje, zvyšuje se teplota tohle prostředí. To je právě jakoby klíčové, že ta dynamika tohle jevu je určená velice silným magnetickým polem a proudy tam jsou velmi silné tisících až milionech amper. No a druhá věc, ke které se chci vrátit, je to, že ty jsi zmínil takovou zajímavou věc, která se mi teď ukazuje už jakoby při různých rozhovorech, které dělám, tak je velmi častá. A to je ta, že lidi si vybírají svoje svoji práci nebo vůbec ten vědecký směr právě hlavně často kvůli tomu člověku. Jo, to znamená, že ani ne to téma, ale opravdu, že chtějí, aby prostě ten člověk, s kterým, nebo pod kterým budou pracovat, právě nebo dobe jejich mentorem, aby byl právě ten jakoby skvělej. A že to téma není až na vedlejší roli. To znamená, tady se ukazuje stejná věc i u tebe. Určitě, určitě. A stále se ti to potvrzuje, jsi stále se stejným člověkem ve stejné laboratoři? Ano, já v laboratoři tolik nepracuju. Je to vlastně, že teďka dělám simulace a sem může se přijít. Vlastně zpracovávám data, takže dívám se na obrázky a snažím se pochopit, co to vlastně znamená a zároveň trochu vymyslet k tomu nějakou teorii a simulace, které potvrzují nějaké mé myšlenky nebo nápady nebo teze. Jo, určitě se potvrzuje, že jako ten můj školitel je prostě, je to mentor. Tam jde o to, že je to vlastně, ten člověk s tebou prožije prostě to nejhorší a i to nejlepší. A důležitý je, aby tě podržel, protože prostě i v té vědě, a nevím, možná i obecně, jo, jsou prostě chvilky, kdy prostě nevíš, kudy dál a nerozumíš tomu. Jako, já nevím, jestli to je odborný názor, ale opravdu v té vědě, když si uvědomíš, že jsi jediná na světě, kdo to studuje, tak se nemáš koho zeptat. Jako.
nebo když je jich pár, tak prostě nemáš, není článek, není učebnice, není nic, žádný materiál, který by ti vysvětlil to, co vidíš. Mm-hmm. Takže musíš prostě se nějak s tímhletím nekonečnou nevědomostí nějak jakoby smířit a právě ten školitel je ten, kdo prostě zaprvé fyzicky a zaprvé psychicky je zároveň fyzicky a hlavně odborně tě vlastně vytáhne z těch jako z toho dna. Myslím, že si to hodně lidí ani neumí představit, protože v dnešní době, nebo víš jak, jako když na internete hledáš, ale jsou opravdu oblasti a to je právě ta věda, o které je, že vlastně objevuješ to neznámé a snažíš se popsat neznámé a objevit nové věci. A to je právě ta věda, která může být právě takhle pro hodně lidí, může být právě, se můžou na té cestě k té vědě ztratit, právě kvůli tomu, že třeba nemají vedle sebe člověka, který jim k tomu pomůže. Proto souhlasím, jako kdyby já mám úplně stejnou zkušenost, která mě ve skutečnosti jakoby posunula dál kvůli tomu, že jsem měla skvělýho mentora. Takže naprosto souhlasím. No a teďka já bych se ale stejně tak zeptala, jakože ty jsi evidentně si vybral prostě opravdu obor, kde se nemůžeš skoro nikoho zeptat. Máš naštěstí teda toho dobrýho mentora, který tě teda psychicky podrží. Ale většina věců, což si jakoby představí i člověk, co ve vědě jakoby není, tak se ví, že se jezdí na různý konference, píšou se různý články a takové věci. A já o tobě vím, že vlastně ty jsi byl na několika stážích, případně na různých konferencích a to bylo právě různě po světě. To znamená, ty týmy, o kterých jsi mluvil, tak oni pracují na hodně podobné věci, ale vy nějak se jakoby navzájem doplňujete a scházíte se takhle jakoby po světě. Že jo, je to tak? No obecně je tak. Ta fyzika plazmatu je jako o něco širší, takže tam samozřejmě jsou konference, které jsou specifikované na fyziku plazmatu, ale jak jsem právě řekl, když se řekne fyzika plazmatu, tak většina, aspoň na těch konferencích, většina přednášek a těch session, nebo jak to říct, schůzek, je zaměřená právě na tu termojadernou fúzi. Takže vlastně je to vlastně hodně specifikované do věcí, které já jsem dřív dělal a už je nedělám. To znamená, že když je konference, tak tři čtvrtina přednášek o něčem a my celý náš obor, všichni, co tam prostě to děláme, tak se musíme sejít stlačit do jedné sekce, jediné. Mm-hmm. Jo? Ostatní sekce se můžou specifikovat na třeba ohřev toho plazmatu. To je celá sekce na ohřev, magnetické pole pro tu fúzi a to je další sekce. Ale my celý ještě s dalšíma pulzníma zařízeníma, co znamená, že to jsou nějaký krátký výboje, tak se musíme sejít v jedné jediné sekci, takže tam je jen pár lidí, tam je třeba 12 přednášek a ani ne všichni dělají zpinče. Takže i když jedu na konferenci do Washingtonu, tak i tam prostě těch lidí, co dělá zpinče, z těch 12 přednášek je prostě hrozně málo. Ale jsou tam různé podobnosti s laserovým plazmatem, dalším intenzivním plazmatem s vysokou hustotou energie, takže můžeme se jakoby inspirovat u ostatních. Jo? Takže právě proto tam jedeme, že nejde tam jenom kvůli našemu oboru, ale aby jsme zároveň představili náš obor ostatním a zároveň od ostatních dostali jakoby inspiraci, jak to použít v našem. Mm-hmm. Jaký je to pocit být s těma lidma v jedné místnosti? No, byl to dost teda nepříjemný pocit. No. Aha, zkus to mi rozepsat. No já úplně poprvé, že jo, když jsem na poprvé úplně na velký konferenci, tak to bylo v Portlandu, v Oregonu. A bylo to úplně poprvé, co jsem letěl letadlem a hned jsem jel 13-hodinovým letem. A krátce předtím jsem publikoval svůj první vědecký článek a zjistil jsem, že když jdu na tu konferenci a v té sekci, kde jsou přednášky, tak druhou přednášku má můj editor toho časopisu, kam jsem poslal ten článek. Takže já jsem šel několik přednášek po něm, takže jsem se s ním setkal a bylo to teda jakoby fakt zvláštní, jako co se srovnává s čím, samozřejmě. No. Já se svýma myšlenkama, on s ohromným týmem, nebo větším týmem a samozřejmě budgetem velkým. Byl to velký respekt, no, byl to velký respekt. Mm-hmm. Ale jo, o to zase je to lepší, že se komunikuje. Dokonce já jsem tam pak na ten institut, kde vlastně pracuje, tak to byli vlastně naši kolegové. Takže já jsem tam pak jel a měl jsem tam přednášku dvouhodinovou a to bylo strašně, strašně jakoby dobrý. Takže nejenom jsem měl přednášku na té konferenci a pak ještě v tom institutu, kde pracoval ten editor a ty naši kolegové američtí. A to bylo hrozně super, protože já jsem tam vyprávěl a oni dávali jakoby otázky a ptali se, proč si myslím to, co si myslím. Takže samozřejmě země lil pot, ale o to víc jsem pochopil,
a byl si třeba jistější těma svýma teoriema a nalezl prostě, kde jsou slabiny, jo? Více posunulo mě to prostě. Můžeš jenom tady vysvětlit, protože moji posluchači jsou typicky třeba i studenti, kteří třeba nemají představu o tom, jak to funguje s těmi vědeckými články. Co vlastně, čím musí projít ten článek, aby se vůbec dostal do nějakého odborného časopisu? Co to za práce? No, takže tam právě je to tam vědecký článek, který má nějakou větší hodnotu, je takzvaně peer-reviewed a znamená to, že prochází nějakým recenzním řízením. To znamená, že uděláte nějakou, nebo udělá se nějaký výzkum, mám nějaký výsledky, napíšu takzvaný manuskript, což je vlastně náčrt článku a pošlu ho do nakladatelství, kde si myslím, že, nebo do časopisu vědeckého, kde si myslím, že jsou lidi podobní, anebo lidi, kteří by mi mohli dát nějaký feedback, nějakou zpětnou vazbu. Je důležitý prostě ten článek nepsat jen tak do vzduchu. On samozřejmě pak je ve formě PDF, každý si ho teoreticky může zaplatit a přečíst. Ale je důležitý právě se jakoby strefit do správného oboru, takže odhadnout, co to téma vlastně říká a ta. A potom je vlastně tříkolové recenzní řízení, vlastně pošlu tam článek, editor vybere tři recenzenty, které prostě považuje za odborníky v tomhle oboru. Oni napíšou, anonymně napíšou posudek, pošlou mi ho a tak zároveň se pošle, jestli si myslí, že ten článek je vhodný na publikaci, jestli vůbec se hodí. Takže, jo, takže napíšou tam, jaké jsou chyby, co by chtěli upravit. Ty to upravíš, znovu pošleš verzi, oni znova napíšou recenzi, znova ti to pošlou, ty to znova opravíš, pošleš jim to, oni napíšou poslední recenzi a doporučí ten článek do toho časopisu nebo ne. Takže řeknou, doporučujeme, takže to by přijde takzvaný poslední jakoby oprava, tomu se říká proof. Ty zkontroluješ, jestli oni tam správně dali rovnice, jestli správně to vypadá, jestli obrázky správně dali do toho jejich formátu, zkontroluješ finální verzi toho článku, řekneš ano, pošleš jim to a jde to jakoby do tisku. Jo, zároveň v současnosti se nevím, kolik lidí čte jakoby jako novinový nebo papírovou verzi toho časopisu, ale určitě je online. Jo, ale bohužel je zaplacený, takže běžný člověk ten vědecký článek nemůže číst a jeden článek stojí třeba $30, i když je to třeba běžně 12 stránek, jo? 12 stránek dvousloupcově. I takovýhle články jsou spíš delší, 30 stránek je úplně, to je ohromný článek, když je. Takže zvláštní, že vlastně obyčejný člověk musí zaplatit, ale většinou ty instituce, jako školy a ústavy vědecký, tak mají ty licence zaplacené, to znamená, že ten časopis obírají celý, takže ten článek pak je přístupný studentům. No to je vždycky, to je taková jakoby zajímavá věc, protože ono, vem si, že většina věci jsou placení vlastně z veřejných peněz, že jo? A na druhou stranu vlastně, pokud chce ten člověk normálně si přečíst ten článek, tak si vlastně za ní musí vlastně zaplatit. To je jakoby taková obrovská diskuze třeba mezi vědci obecně jakoby ve vědeckém světě. A mě by zajímalo, jestli je třeba nějaká možnost, aby třeba, když už je třeba ten tvůj článek schválený, jestli je nějaká možnost, že ty to můžeš ovlivnit, aby třeba byl stažitelný zdarma, třeba veřejně. Je to možnost? Je to možnost tohle to udělat? Existuje takový stránky, který se mi nazývají Arxiv, myslím, že Arxiv.org, a což je vlastně takový uložiště článků, které jsou vlastně před vydáním. Takže je to vlastně autoři nebo vědci si tam ukládají svoje jakoby neúplně hotové články a díky tomu, ještě před tím recenzním řízením, a díky tomu jsou jakoby veřejní. Pak je pošlou a projde to nějakým řízením, úpravama a pak se dostane do toho časopisu a na to se dosáhnou. Ale do tohle archivu často si to tam člověk může přečíst. Nevýhoda toho je, že právě díky tomu jsou tam i články, které tím recenzním řízením neprojdou. Takže někdo si vymyslí nějaký šílený, že objevil prostě kdo ví co, dá to do toho archivu, pak to pošle do toho časopisu, tam mu to vyhoděj, ale to už se člověk, čtenář, nedozví, protože jenom vygoogluje, že ten článek takhle existuje. Takže obecně ten archiv je dobrý, že dobrý články dává zadarmo, je špatný v tom, že
ukazuje i špatný články, protože to je vlastně, tam může dávat, kdo chce, co chce. No, to znamená, že prakticky bych musela být na akademické půdě, abych se dostala třeba zadarmo k takovému článku, protože většina těch knihoven má teda ty databáze, že jo? Je to tak. Je to tak. A nebo je to jediná legální cesta, jak se dostat k tomu článku. Ale zároveň ještě existují takzvaný open access. To znamená, že když autor si připlatí a zaplatí peníze tomu vydavatelství, tak ten článek může být otevřen všem. Takže ty si zaplatíš za to, aby byl tvůj článek stažitelný zdarma. Ano, přesně tak. Má to nějaký důvod? Dává ti to smysl? No, tam jde o to, aby se dotýkal více lidí. To znamená, aby to prostě stáhlo víc lidí a tím pádem je více čtený, ano. A je to lepší pro tebe. Ano, ano. Jako obecně ve vědecké kariéře se říká, nebo v obecné sféře se říká, že prostě jakýkoliv výzkum bez komentářů je prostě špatný, že prostě i vědec se často hodnotí právě, jakou má odezvu, jak zpětnou odezvu na svou práci. To znamená, že když máš přednášku a nikdo nezvedne ruku a neptá se, když po tvý přednášce nejsou žádný dotazy, tak je to špatná přednáška, se bere. Že buď to je moc jednoduchá, nebo moc nepochopitelná, ale nejvíce hodnotí přednáška, která jakoby rezonuje v lidech. Stimuluje k tomu, aby dávali další podměty a posouvali tě dál. Jo, což často se říká, že ty největší geniové, kteří něco vymysleli a celý svět je nechápal, tak by v současné době zkrachovali. Protože to dává prostě smysl. Vymyslet něco tak revolučního, že to nikdo nechápe, je pak těžký, protože to neoddělí, běžný vědec to neoddělí od totálního nesmyslu. Jo. Geniální myšlenku od totálního nesmyslu nejde oddělit, pokud ti nerozumíš. Takže teď vlastně jakoby, nechci to takhle hnusně říkat, jo, ale ten systém doteďka, myslím, že se to teďka bude měnit, nebo mění, ale doteďka vlastně jakoby vyzdvihoval, jakoby, jak to říct, průměrnost nebo populárnost v těch vědeckých článcích. Že vlastně čím citovanější, jo, citace vědeckého článku znamená, že jiný článek na tvůj článek odkazuje, tak to bylo alfa omegou vědeckého pracovníka nebo vědce. Jo, znamená, Proto třeba naše malá komunita je v tomhle problematická, protože tím, že je málo lidí, tak málo lidí na tvůj článek reaguje a proto je důležité zasáhnout větší masy, nejen náš obor a psát třeba články, které můžou zaujmout i více, nebo i širší publikum, než jenom vědce v našem oboru. No a mě zajímalo, kdybych ti třeba napsala, že mě tvůj článek hrozně zajímá podle abstraktu, který jsem si třeba našla online, ale protože nemám ty přístupy, poslal bys mi ho v PDF-ku? No jasně. Jo? Tak dobré. Tak já dám určitě odkaz tady dolů na tvoje články, kdyby to náhodou někoho zajímalo podle tvého abstraktu. V každém případě, Vojto, já bych chtěla se zeptat na tvůj typický pracovní den. Jak to vypadá? Co vlastně děláš jako vědec? No, tak jako vědec musím... Mám vždycky nějaký problém. Jo. Často je to prostě, že já přistupuju k už hotovým experimentálním datům, takže někde my máme pracoviště nebo zařízení, které ten Z-pinch samotný, kde se dělají ty experimenty, tak jsou na Sibiři. S nich máme spolupráci právě v Americe, ve Washingtonu DC, tak tam máme spolupráci ještě v Polsku, ve Varšavě. Takže experimenty z těch pracovišť se mi prostě dostanou na stůl. Já prostě v nějakým prostě Corelu třeba nebo tak si zpracuju, protože to jsou to většinou obrázky. Já studuju, jak jonty, znamená můj teďka konkrétně studuju, jak magnetické pole se dá měřit jontama. To znamená, že jak jonty se ohnou a deformují, pak se dopadnou nějaký detektor, takže obrázek, deformovaný obrázek vytváří. Z toho deformovaného obrázku právě já studuju, jaké je to magnetické pole. Takže já pracuji vlastně s obrázkami. V Corelu ho zpracuju, vytáhnu nějak barvy. A potom si určím nějaké body a z teorie se snažím zjistit, co to vlastně znamená. Napíšu si vlastní kód, který má simulovat ten reálný fyzikální experiment. A díky tomu, že to nasimuluju, tak ty parametry v té simulace vlastně dávají hodnoty, které by měly být stejné nebo podobné jako v té realitě. To znamená, že já teďka to mám tak, že částečně právě dělám to zpracování dat, částečně právě dělám programování a částečně právě dělám teorii, protože do toho programu musíš dávat nějaký vzorečky. Takže právě částečně někdy prostě si teď jsem třeba tenhle týden prostě nedělal nic jiného, než se sem měl papír a tušku a měl jsem takový nápad a googloval jsem, jestli vůbec to někdo řešil.
A zjistil jsem, že díky koronaviru nějaký profesor publikoval nějaký materiál, který to řešil, ale pro velice jednoduchý případ. Tak já jsem si říkal, jestli ten případ by se dal zesložitit. Takže prostě jsem si vzal, dal jsem si kafe, papír a tušku, prostě nějaký lupení na jídlo a začal jsem si prostě odvozovat na papír a snažil jsem se to spočítat, jestli se to dá odvodit. Hmm. A že člověk si namaluje na papír cokoliv, ale říkal jsem si, no tak, kdo mě opraví ty výsledky, takže jsem se to snažil s kolegy nějak konzultovat, ty přesně nevěděli a neměli často to, takže jsem si napsal kód, naprogramoval jsem si program, který, nebo simulaci, která měla zhodnotit, jestli ten vzoreček, který jsem odvodil, jestli byl správný, nebo ne. No, takže to se mi dneska podaložilo, takže to bylo super. No. Mm-hmm. Tak to je super, protože to vypadá, že musíš znát opravdu, jako musíš mít strašně moc schopností, protože ty říkáš programování, musíš si vlastně matematicky odvozovat věci a další věci, jako, které jenom tady zmiňuješ, tak znamená, že to není jeden obor, že jo? To máš mezioborovou věc, která vyžaduje tolik schopností, stejně jako třeba umět napsat článek, graficky umět zpracovat data, přednášet. Jo, to znamená, že opravdu tvoje role nebo tvoje práce je velmi náročná, protože těch schopností opravdu musíš ukázat hodně, abys vůbec vlastně něco jakoby dokázal v téhleté oblasti. A umíš si představit, že bys dělal něco jiného? Ne. A kromě toho ještě učíš? Učím, no. Tak ještě protože, musíš učit. Protože jako doktorant mám trojjedinou pozici nebo roli. Znamená, že zároveň jsem student, takže na začátku studia jsem chodil na přednášky, ty už mám všechny hotové, zkoušky mám hotové, ale byl jsem student. Zároveň jsem byl vědec, takže jsem musel dělat vědeckou práci a podílit se na vědeckých článcích. A zároveň jsem musel být učitel a vést kurzy v základní kurzy fyziky, mechaniky. No. Ale pro mě to bylo dost teda dramatický, protože já jsem udělal státnici, magisterský státnice, nebo inženýrský státnice jsem udělal a 9 dní potom jsem měl první hodinu, takže já jsem udělal státnice, můj školitel mě poplácal po ramenech, řekl dobrý, tak si teďka na víkend odpočiň a v neděli to začíná. A v pátek máš první hodinu s 30 studentama. No. Wow, tak to byl docela velký, takový extrémní předěl, co z jedné části teď do druhé. Já právě, že to se mi hrozně líbí, jak jsem říkal, prostě ta jadarka mě přišla, že to vás prostě to člověka naučí. Ale ona samozřejmě jiná škola, ale že tam prostě ta, tím, že je obtížná, tak tam vás neučí, že to jde nebo nejde, ale tam jde jenom o tom, kolik tomu věnujete času. Takže lidi, co, a já musím držet většina, co tu školu neudělala, tak jenom nebyla ochotná třeba 8 hodin, 10 hodin se denně učit. Což zní strašně, jako pak nemáte žádný život, ale když to uděláte, tak to máte. Takže právě tam, když prostě je potřeba, tak se naučím novým program. Když je potřeba, tak se naučím novým programovacím jazyce. Mm-hmm. Jo, že to mě to trvá strašně moc času, to trvá, ale prostě je to možný. A pokud je to možný, pokud existuje řešení, tak je to je super. Mm-hmm. Jo, spoustu věcí, pro které neexistuje řešení. Jo, nebo nevíte, jaký to řešení nebo cesta je. Takže právě to je prostě moje výzva, že prostě si sednu a prostě nevím, jak to udělat, ale nějak to prostě musím udělat. Mm-hmm. Mám pocit, že máš rád Feynmana. Ten říkal podobné věci. Je to možný. Četl jsi jeho přednášky? Ani moc ne. Já to jenom tak okrajově. Já na tu populární naučnou literaturu moc nejsem. Já jakoby, máš rád tvrdá data a tvrdou vědu. No, mně to přijde jako hrozně nízká hustota informace. O tom je popularizace, aby to pochopili vlastně. Právě, že jakoby, pokud čtete 20 stránek a je tam jediná věc, kterou jste nevěděli, tak je to prostě ztráta času. No. Ale samozřejmě pak jsou samozřejmě knížky s vysokou hustotou informace, kdy 3 řádky přemýšlíte nad tím 14 dní a to samozřejmě pak je zase větší jiný problém. Aha. To je super, že to takhle říkáš, protože právě mívám různý rozhovory a právě někteří vědci jsou právě ti, kteří tu popularizaci hodně podporují, protože si uvědomují, jak je důležité ukazovat těm dalším, aby jako lidem, kteří třeba to vědu nedělají, aby vlastně vůbec chápali, co dělají a za ty jejich peníze, když to takhle řeknu zjednodušeně. A potom si tady ten druhý typ, ale to není špatná věc, jo? To je prostě opravdu ty tábory jsou, neříkám jenom dva, ale jsou jako tady tyhle dva extrémy, které tam určitě jsou vidět. Jsou, že vlastně tu popularizaci ani jako to tak úplně nemusí a že mají rádi prostě fakticky tu akademickou vědu tak, jak má být, prostě posunovat to dál, přestože
už těma svýma znalostma jakoby utíkají dál od toho, řekněme, zbytku od nás, protože se fakticky vidíte opravdu tak strašně hluboko do věci, která už je tak strašně teoretická a vzdálená většině lidem na této planetě. To doslova. Opravdu si myslím, že sice si říkala, že stovka lidí na tom pracuje, ale to jsou všichni ty kolem toho plazmatu, zatímco vy o těch zepinčích prostě jste jenom pár lidí, že jo? No. Takže to je opravdu jednotky lidí. Já si myslím, že být sama, jako kdyby, když si vzpomenu, že já jsem byla jako kdyby na konferenci, kde jsme měli sekci, která byla zaměřena na ten můj obor, tak já jsem byla úplně stejně tak obrovský respekt těch lidí, protože jsem přesně četla všechny ty články, všechny jsem znala a viděla jsem, že v té místnosti jsou lidi, kteří mi rozumí, co dělám. A to bylo na tom to nejúžasnější, protože jako přednášet před někým, kdo se mě ptá na věci, jako jenom proto, aby se zeptal, aby jako by prostě měli nějaké otázky, ale potom být s člověkem, který tomu fakt rozumí a jde do té hloubky, protože ví přesně, co řeším, tak bylo prostě neocenitelné. To bylo fakt na tom, co mě neuvěřitelně jakoby posunovalo dál a bylo to fakt neskutečný. Takže docela se do toho umím žít. No. No, jako, ale jako těch, to teďka bych jenom poupravil jako ten obor, ty Zpinči, to jsou stovky, jo? Na tu fyziku plazmotu, tam jich je mnohem právě víc, protože se to dotýká běžná fyzika plazmotu, která je jakoby třeba průmyslově využitelná, takzvaný nízkoteplotní plazma, který se využívá na třeba dezinfekci nebo prostě na úprava povrchu a takovéhle věci. A to je právě nízkoteplotní plazma, což prostě, já si vždycky říkám, že to je prostě jak zářivka. Jo? Prostě, jo? Rozdíl mezi vysokoteplotním plazmatem a nízkoteplotním plazmatem je zářivka a slunce. No, tak to je docela. Takže právě mě spíš zajímalo to slunce, kde právě termojadernou fúzí vzniká energie. Jo, kdy se právě prostě je protonový cyklus, hlavně kdy se prostě z protonů vytváří helium a vzniká energie. Prostě to, co probíhá na slunci. Přesně tak. Takže proto to mě to zajímalo, ale právě fyzika plazmatu je dost široká, i když stejně pro spoustu lidí je to prostě španělská vesnice. No a já bych se chtěla ještě zeptat i na něco jiného, protože ono, umím si představit, že máš i nějaký život. Co děláš ve volném čase, jestli ho nějaký máš? No tak ve volném čase se snažím hlavně nemyslet na svou práci, no, což často se jak to děláš? Často se to nedaří a já jsem takovej fakt jakoby špatnej v tom, že jako já hraju ty počítačové hry a připadám si dost nedospělé kvůli tomu, ale to je ale špatný, teď hrát počítačové hry. To bych asi měla přestat, teda. No, ale tak jako je to takový, jako že já jsem si říkal, že to je dobrý relax, ale teď mi to přijde jako málo. No, že zase bych chtěl, jako teď se snažím jako objevovat svět a dělat věci, co jsem nikdy v životě nedělal. Jaký třeba? Nevím, třeba manuální, což pro mě je docela teda dost velká výzva. Nebo co si pod tím představím? Jakože třeba zatloukat hřebíky? No, třeba jak tady teď bydlím v novém bytě a jako musím říct, že tady mám třeba možná o trošku víc nábytku, než by bylo potřeba, protože jsem zjistil, že jakoby zbíjením toho nábytku to je úplně skvělý relax. Jako, no. Šroubováním. No. A koupil jsem si prostě nářadí a vrtačku a tak si právě říkám, že si tady budu něco jako s tím operovat a nebo prostě když naši prostě jako nějaký známý se ženou prostě dřevo v lese a je potřeba ho odnosit jako na zátop, tak to je úplně nejlepší relax, jako to musím říct. Takže jezdíš i ven mimo pneutrahu teda, jo? Jezdím i ven, ale je to prostě takový. Mě vždycky bavilo prostě přemýšlet. Fakt ta práce mě bavila tím, že prostě pokud na to přijdeš, prostě tvoje práce je přemýšlet. A pokud na to přijdeš, máš hotovo. A můžeš prostě dělat cokoliv chceš. A dokud na to nepřijdeš, tak hotovo nemáš. To znamená, že prostě víkendy neexistují. Protože pokud si to nepochopila, pokud na to nepřijdeš, tak není žádný víkend, ale není žádný všední den. Takže právě proto je jakoby těžký. Hrozně bylo až teďka ve svých prostě skoro 30 letech prostě vidím tu potřebu, že je potřeba striktně oddělovat pracovní život a relaxace. Nebo osobní život prostě. Ale takže právě teďka to vlastně nově objevuju a jsem z toho jako začínám vařit a úplně říkám, že to je skvělý, jo, že něco můžu dělat a je to viditelný. No. To zase na té vědy možná je problém, že vlastně tím, že nic nikdy není hotovo a vždycky jsou nějaké nezodpovězené otázky, tak vlastně vypadá to, že vlastně ta práce nikdy nekončí. To je časté, protože v dnešní době, co jsem pochopila, tak je skvělý se jakoby vidět hned výsledek.
A zatímco opravdu v té vědě to nikdy nekončí. To je přesně tak, jak jsi to teďka řekl. To je si myslím ta věc, která třeba hodně lidí jakoby odradí a odejde z té vědy třeba dřív, protože vlastně nevidí pořád ten konec. Takže Vojto, moc děkuju. Děkuju moc za rozhovor s tebou a přeju hodně štěstí. Díky moc. Bylo mi potěšení.